Lidi, nevím jak vy, ale já jsem obrovským milovníkem sladkostí a slazení nápojů a je to něco, bez čeho bych nedokázal žít. A tak mě napadla taková otázka, dokázal bych bez toho žít? No a v tomhle videu si na tuhle otázku zodpovíme, protože si v tomhle videu vyzkouším 7 dní v kuse nejíst žádné sladkosti ani slazené nápoje, což pro mě bude fakt brutálně těžká challenge a uvidíme, jestli mi to podaří splnit. Takže jdeme se na to vrhnout, budu velice rád za like, za odběr, si to na mém Instagramu. Pomalu se tam blížíme k 20 000 followerů, tak mi tady dejte follow okamžitě a jdeme se na to vrhnout. Takže dobré ráno lidi, máme dneska první den, co nebudu jíst sladký ani slazené nápoje. Jak můžete slyšet, jsem nachcípanej, takže dneska je čtvrtek a normálně bych měl být ve škole, ale nejsem. Zítra už každopádně půjdu, bohužel. Nicméně, normálně na snídaní, pokud mě sledujete, tak víte, že jsem říkal, že si dávám vždycky mysli s jogurtem. A teďka, jakože můžu sladký, tak si místo toho budu dát pěkně nejspíš toasty, jako to je taková nejjednodušší snídaně, kterou si budu dávat, když třeba nebudu mít čas na to si udělat třeba vajíčka, tak ty bych si chtěl dělat, když už si tuhle challenge dělám, tak bych si chtěl aspoň udělat nějakou pořádnou snídani, prostě nějaký vajíčka, volský oka, tohle to bych chtěl si zkoušet ráno, protože jakoby reálně před školou, tak jsem si nikdy v životě nedělal vajíčka, protože jsem byl samozřejmě línej, že jo. Takže mě napadlo, že bych mohl si je začít dělat a uvidíme, jak se mi to bude líbit a jaký uvidím změny u těch vajíček, na rozdíl od mysli, jestli se třeba po těch vajíček pak budu cítit líp, což je dost možný, protože to má spoustu bílkovin a tak. Takže uvidíme. A ještě tady mám čajíček. To je by the way jediná věc ze sladkých, kterou si můžu dávat, protože jsem nachcíplej, jo. Takže tak. Do toastu tak jsem si dal tady kozí sýr, ten se strašně oblíbil, a šunku, plátek šunky. Sýr, vole, jsem debil. Jakože by mi nějak extrémně chyběla zatím sladká snídaně, to se říct úplně nedá. Třeba po takových, si myslím, 2-3 dnech, tak to začnu jako docela cítit, no. Že mi to bude chybět určitě. Tak, tady máme pěkně špenátový těstoviny. A teďka tady YouTubeko, pěkně tady fivka. Mamce se podařilo, ty vole. Neříkám, že ne. Pěkně tady mám vodičku. Ale jako neříkám nic, k tomu obědu bych si dal nějakou količku nebo nějaký birelík, jakože neříkám nic, jsem si na to docela zvykl, takže už cítím takový to, jakože že už mi to trošičku chybí, ale jakože dá se to zatím. Tak aspoň budu pěkně zdrav a nebudu pít srajdy. A tady máme moji náhradu za sladkosti. Ano, ovoce. To je prostě to nejlepší, co může být. Už máme půl paté, zatím to dám v pohodě, jakože zatím se to dá. Spíš si myslím, že takový třetí den bude peklo. Jako tím, že už jsem si zkoušel jako omezovat sladkosti, tak to nebude až tak hard challenge, ale i tak to bude peklo, jakože žádná sladkost, to je docela insane, takže uvidíme, jak to půjde dál. Třetí den, dneska jsem si udělal pěkně vajíčka, volský oka. Napište do komentářů, jestli máte radši míchaný nebo volský, jako já tak nějak asi obojí, ale jako co se týče praktičnosti, když tak řeknu, tak využívám hodně volský oka, protože si takhle nakrájím, no teda mohl jsem je trošku udělat líp, ale bohužel, a dám si to takhle pěkně na toast a můžu to pěkně papat, takhle. Mě tady ta metoda, jak jíst vajíčka jako vyhovuje, že si to dám na toast a jim to jako sandwich, chápete? Nejlepší snídaně prostě. No, ještě dneska večer, tak jsem zašel s mamkou se podívat na náměstí na vánoční stánky a řekl jsem si, že si dám nealkoholický punč, když si dám, tak je to v podstatě jako čaj, že jo. Takže jsem v tom neviděl žádný problém a nakonec mamka vlastně mi koupila vlastně takový jako horký jablečný mošt, jo. Což jako samozřejmě ano, není to čaj, dobrá, přiznávám, ale za prvý jako tak by to jako blbý, to prostě nevypít víc, že by to koupila. A za druhý vlastně v podstatě dá se to nazvat jako takovej jako skoro punč, jako, protože že jo, je to jakoby, je to horký, že jo, akorát to má příchuť jablka, je to samozřejmě sladký, sladší
ale jako snad mi to odpustíte, že to je jediná věc, kterou jsem si dal, jinak takhle sladkosti, nic, prostě samozřejmě napoje koly, to si vůbec nedám, takže doufám, že mi to odpustíte, jenom tady tuhle věc slibuju, že už nic jiného z takhle jako nedám, jo, nic co bych neměl, takže se mi to odpustíte. Tak lidi, zrovna jdu teďka ze školy, máme pondělí, nejlepší den v týdnu samozřejmě a musím říct, že jako dneska, jak jsem byl ve škole, byly tam různý automaty, víš co, na pití sazený koly a tak musím říct, že jako dneska jsem měl fakt extrémní chuť si dát nějaký slazený nápoj, nějakou kolu nebo něco, jako třeba ty sladkosti, tak musím říct, že mi vůbec jako nechybí, jako to ne, to jako, to nějak ne, ale ty koly, kámo, nebo birel bych si strašně dal, jo, tohle je trošku hard, no, ale ono v podstatě, já tady tyhle chutě vždycky mám na kolu, tak když mám extrémní žízeň, ale pak, když si místo toho dám vodu, tak pak mi to vůbec nechybí, takže ono stačí jenom si počkat na vodu, napít se toho a pak už mě to přejde prostě a pak už pak zjistím, že vlastně tu kolu vlastně nepotřebuju, takže musím si rychle napít vody a pak to bude chill. No a teďka, když jsem se napil vody, tak už reálně ani na kolu nemám chuť, takže k ničemu. Dámy a pánové, takhle vypadá život, když nemůžu si dát slazný nápoj, jo, tady koci. Se tady dává nejlepší shake ever, arašídovej, vole, a já teď musím koukat na to, jak to pije, vole, šmejt. Ochu, dal bych si tak krával. Je to dobrý. Musím prostě zůstat stay strong, jak by řekl David Goggins, takže... Tak lidi, dneska už máme předposlední den, co nebudu jíst sladkosti ani se nápoje, mám tady pěkně vodičku, teďka konečně po škole, máme 3:30. Dneska jsem myslel, že se zblázním z té školy, ale tak přežil jsem, takže paráda. A dneska mám v plánu si zahrát Spidermana, ne Spider-Man 2, ale jakoby Spidermana s Milesem. By the way, mám to půjčeno od mého kamaráda ze 3D, tímhle tě zdravím, Vojto. A jdu to zahrát, ještě se mi to bohužel stahuje, musím čekat ještě půl hodiny jak retard. A jsem totálně nedočkavý, fakt se na to těším, protože jako Spider-Man, ten první díl mě strašně bavil, kámo. A ty vole, jako fakt je to asi moje taková nejoblíbenější příběhovka, no. I když vlastně jsem moc příběhových vlastně v životě nehrál, takže tak jako nejsem žádný celkový hráč her, ale napište do komentářů, jestli jste vyhráli Spidermana a jaký ze všech těch dílů tak se vám líbil nejvíc. Já jsem hrál Spider-Man 1, Milese, toho jsem teďka budu dát poprvé a Spider-Man 2, to jsem hrál kámoše. Lidi, sice nemůžu si dát sladkosti, ale můžu si dát chipsy, takže bude mega chálec dneska večer, ty vole, po večer samozřejmě. Já vím, je to prasárnička, ale prostě občas se musí zprasit, OK? Prostě to takzvaně patří k mému životu. Tak lidi, máme už dneska poslední den bez sladkosti a slazení nápojů. Mám tady zase opět vodičku, čaj, protože jsem pořád trošku nachcíplej, máme rýmečko jak kráva. Dneska tak v podstatě mi jako sladkosti vůbec jako nechybí, slazení nápoje taky ne, fakt jako vůbec, jako nepřipadá mi, že by mi to teďka vůbec chybělo. Jinak by the way včera, jak jsem si kupoval ty chipsy, tak jsem reálně sežral večer ty vole 2 chipsy, chili lime, kamo, to byl ten nejhorší nápad v historii, kámo, to bylo naposledy, co jsem si dal tolik chipsů, jako ty vole, jako... Prostě vole jsem prasák, no, co na to mám říct. Tak jako musím říct, že je šílený, že fakt jako mi nechybí slazení nápoje, jo, protože předtím jsem si dal vždycky slazení nápoje třeba u těch sladkostí, tak jako, ty jsem teďka začal taky rozdávat, jsem si třeba dal lžičku Nutelly a takhle jsem to teďka docela začal drtit. Předtím jsem třeba nějak 4 měsíce neměl moc sladkosti, jediný co tak mysli, ale teďka jsem to začal docela drtit, takže teď byla ideální příležitost na to trošku to omezit. A musím říct, že u těch hlavně slazení nápojů, tak to si dám prostě vždycky. Piju to většinou skoro každý den, koly, birely a tak, a i teď energetické nápoje rozpiju. Takže jsem si dával třeba 4x týdně jednu plechovku Crazy Wolfu, což jako v podstatě tím, že sportuju, tak to není nic špatného, jo, to jako, že dá se to jako, ale i tak prostě teďka v tuhle chvíli tak si nedávám žádný slazení nápoj a absolutně nepotřebuju to. Jsem teďka díky té challenge jsem zjistil, že prostě nepotřebuji si dát takovéhle věci a samozřejmě jednou za čas je to dobrý prostě, jo, si dát něco, ale zase myslím, že není potřeba to dávat každý den, jakože no. A hlavně jsem si ty slazení nápoje dával třeba, když jsem se třeba hodně učil a byl jsem takový jako hotový z toho, tak jsem vždycky si dal vždycky kolu a pak jsem byl v pohodě a teďka jsem to dokázal dát bez toho a zjistil jsem, že to vlastně nepotřebuju, takže jo, tahle challenge je dost prospěšná, musím říct.
Tak, už mám po challenge, další den, tak jsem si vlastně dal na snídani už mysli. Cítil jsem z toho, že nejsem z toho úplně tak najezený jako třeba z těch toastů, nebo třeba z ovesené kaše, to je taky dobrá snídaně, to jako bych si rád dával, ale jsem hrozně línej. Pak, tak jsem si dal i Pegas na nuk, ano, jim na nuk v zimě, prostě mám to tak rád. Namotivovalo mě to k tomu, abych prostě začal taky trošku omezovat to sladký, protože jako ono není špatný si dát sladký, ale můj problém je ten, že já si ho dám někdy až moc a pak se cítím totálně na prd, takže na tohle